Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení milí posluchači, dnes máme 21. července 2020. V první části zpráv se podíváme na koronavirovou epidemii, nejdříve ve světě a pak u nás, poté přejdeme na aktuality a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Takže nejdříve máme statistiku z Univerzity Johnse Hopkinse. Data jsou z 27. 2020 a podíváme se na nejvíce nakažené země světa, respektive nás zajímá nejvíce desítka. Na prvním místě, jako vždy uvádím, Spojené státy americké, kde je 3 miliony 830 tisíc 10 potvrzených případů a zemřelo zde 140 tisíc 906 lidí. Dalším státem je Brazílie, kde je 2 milióny 118 646 potvrzených případů a zemřelo zde 80 120 lidí. Na třetím místě Indie. Indie má 1 155 338 potvrzených případů a zemřelo zde 28 082 lidí. Na čtvrtém místě je Rusko, kde je 776 212 potvrzených případů a zemřelo zde 12 408 lidí. Na pátém místě je Jihoafrická republika, kde je 373 628 případů pozitivních s COVID-19 a zemřelo zde 5 173 lidí. Na další příčce je Peru, kde je 353 590 potvrzených případů a zemřelo zde 13 187 lidí. Za Peru se nachází Mexiko, kde je 349 396 potvrzených případů a zemřelo zde 39 485 lidí. Na osmé příčce je Chile, kde je 330 930 potvrzených případů a zemřelo zde 8503 lidí. Na devátém místě je Velká Británie, kde je 296 944 potvrzených případů a zemřelo zde 45 397 lidí. Desátou příčku jako stále zaujímá nyní Irán, kde je 276 202 potvrzených případů a zemřelo zde 14 405 lidí. Takže to byla první desítka. V jedenáctém místě je Pákistán, za ním Španělsko. Mimochodem ve Španělsku se také zvyšují počty nakažených. Tam situace vůbec není dobrá. Za Španělskem Saúdská Arábie, pak následuje Itálie, Turecko, Francie, Bangladeš, Kolumbie a my skončíme u Německa. V Německu mimochodem je 203 325 potvrzených případů a zemřelo zde 9094 lidí, tak to jenom k našemu západnímu sousedovi. Samozřejmě, že veškerá čísla jsou velice přesná, protože statistiky jsou vždy přesné. Přesná čísla nepřesných údajů a tak to prosím berte, že v skutečný stav, kolik lidí je nakažených, kolik lidí zemřelo a nebo se uzdravilo, tak se nikdy nedozvíme. My se podíváme
k nám do České republiky, ale ještě předtím vás upozorňuji, že od pátku v Rakousku se vrací povinnost nošení roušek, a sice v bankách, obchodech a poštách. A pokud chcete autem do Řecka, tak pozor, Řecko zavřelo hraniční přechody na severu země. Je zde povinnost prokazovat se negativními testy. Takže, vážení posluchači, pokud pojedete autem, budete mít v Řecku problém. A to je ze světa všechno, co se týká epidemie, a my se podíváme k nám do České republiky. Podle posledních informací u nás v České republice je 14 152 potvrzených případů od počátku epidemie. Přibylo 169 nových případů potvrzených, z čehož bylo 163 lidí skutečně nemocných. Uzdravených je pouze 6. Vážení přátelé, ty počty nám narůstají, takže pozor. Například v Praze je karanténa u 120 lidí po oslavě v pražském klubu. No a pozor na fotbalisty, mezi nimi se také epidemie šíří, protože oni se stýkají se spoustou lidí, hlavně zde to způsobila nějaká mladá dívenka. Nejvíce zasaženým krajem u nás v České republice je Moravskoslezský kraj, kde stále přibývají nové a nové případy. A jak jsem zmínila, tak i Praha. Osobně máme informace z jednoho podniku, kde se objevily pozitivní případy, takže některé podniky potom vyhlašují celopodnikovou, nikoliv dovolenou, ale karanténu. Doufejme, že se vás to nebude týkat. Ještě tady máme informaci ohledně podzimních voleb do krajských zastupitelstev. Odklad říjnových voleb nehrozí. Lidé v karanténě ztrácejí volební právo. Podle náměstka ministra vnitra Petra Masny není důvod uvažovat o odkladu říjnových voleb kvůli koronaviru, jak řekl Právu. Komisaři rozhodně nebudou chodit s urnami za voliči v ochranných oblecích, protože šíření nákazy by se tím nezabránilo. Jednalo se také o tom, zda vláda nebude postupovat stejným způsobem jako v Polsku, to znamená, že nastane odklad voleb, anebo v Itálii, kde se volby do krajských zastupitelství také odložily na podzimní termín. Takže to nám nehrozí, ale lidé, kteří budou v karanténě, tak jak se o tom mluví, mohou mít problém. Záleží samozřejmě na situaci oblasti, kde se budou lidé vyskytovat, o tom, zda tam bude kritický stav a nebo nikoliv, ale určitě se ještě dozvíme některé důležité informace právě ohledně konkrétních krajů v souvislosti s volbami. V následující aktualitě se podíváme do Spojených států amerických, kde většina voličů si nepřeje snížení financování policie. Průzkum zjistil, že většina, to je 63% Američanů, podporuje Black Lives Matter a 69% tvrdí, že se s černochy a dalšími menšinami v systému trestního soudnictví nezachází stejně, tedy rovnoceně. Pouze 40% však podporuje snížení financování policie s tím, že finanční částky budou převedeny do sociálních služeb, a to i přes obrovský tlak aktivistických skupin a politiků v posledních týdnech. 55% je proti těmto krokům. Snižování jako takové podporuje 59% respondentů demokratů, 14% republikánů a 42% nezávislých. Nicméně 63% voličů odmítá vyplácení reparací černochům za jejich
zotročené předky. Podporuje to pouze 31%. Prezident Trump je proti snížení financování policie a Biden se zatím nevyjádřil oproti svým dřívějším tvrzením. Co se týká odstraňování soch, 52% respondentů je proti, 43% podporuje odstranění soch Konfederace. Průzkum Fox News zjistil, že 76% respondentů vidí akce policie jako brutální vůči černošským obyvatelům a dále 79% to vidí jako skutečně vážné problémy a hlavně i v souvislosti s tím, že je nedostatek pořádku ve Spojených státech. Co se týká odporu vůči policii, 51% lidí říká, že to zašlo příliš daleko. 12% tvrdí opak, to znamená, že nikoli, že zásah byl oprávněný. A 29% si myslí, že to bylo odůvodněné. Zdrojem informací je Fox News. Vytoužený kompromis předseda Evropské rady Charles Michel po 4denních těžkých jednáních s lídry 27 zemí Evropské unie v Bruselu nakonec dovedl Evropskou radu ke kompromisu při vytvoření fondu 750 miliard eur na obnovu evropské ekonomiky po koronavirové krizi. USA budou soudit dvojici, která na demonstranty mířila zbraněmi. Prokurátorka okruhu St. Louis v Missouri Kimberly Gardnerová agentuře Associated Press řekla, že obvinila pár, který na demonstranty namířil zbraně. Mark a Patricia McClouskyovi jsou obviněni z nedovoleného použití zbraní a z útoku čtvrtého, nejméně významného rozsahu. Ve městě Santa Luz je nezákonné mávat zbraní výhružným způsobem, uvedla prokuratorka. Čínská diplomacie odsoudila rozhodnutí Velké Británie pozastavit na neurčitou dobu vydávání zločinců do Hongkongu. Krok britských úřadů označila za porušení mezinárodního práva a norem. Dříve ministr zahraničí Spojeného království Dominic Raab informoval, že po konzultaci s ministrem vnitra, ministrem spravedlnosti a generálním prokurátorem britská vláda okamžitě a na neurčitou dobu pozastaví plnění dohody o vydávání zločinců. Raab zdůraznil, že britské úřady nemají v úmyslu obnovit platnost dohod, dokud nedostanou jasné a pevné záruky, že vůči občanům vyhoštěným z Británie nedojde ke zneužívání pomocí zákona o národní bezpečnosti. Sněmovna reprezentantů Spojených států jednohlasně schválila pozměňovací návrhy projektu obranného rozpočtu ohledně posílení sankcí vůči plynovodu Nord Stream 2, uvádí se v prohlášení zákonodárného úřadu. Novelu zákona předevčírem navrhli zástupci jak demokratické, tak i republikánské strany. Omezení se týká společností, které pokládají potrubí, zabývají se pojišťováním či poskytnutí zařízení pro modernizaci lodí na ukládání potrubí a spojených se stavbou plynovodu. Ve společnosti Nord Stream 2 AG, jež je operátorem energetického projektu, poznamenali, že nové sankce se přímo dotknou 120 společností z více než 12 evropských zemí. Také mají být zablokovány investice na dostavbu plynovodu ve výši 700 milionů eur a jsou ohroženy vklady ve výši 12 miliard eur do energetického systému Evropy, včetně 750 milionů eur investic do infrastruktury na tranzit plynu v Česku.
Bez Visegrádské skupiny k ničemu nedojde, polský premiér. Výsledky summitu označil za finanční úspěch. Polský premiér Mateusz Morawiecki označil summit Evropské unie za dlouhý a složitý, ale který nakonec pro Polsko skončil úspěšně. Premiér o výsledcích summitu promluvil na tiskové konferenci. Ocenil společnou práci Visegrádské skupiny, díky které podle něho bylo dosaženo velkého úspěchu. Cituji, Evropa potřebuje obrovské investice, společná práce Visegrádské skupiny a koordinace naší společné činnosti vedly k tomuto velkému úspěchu. Je to velký úspěch z finančního hlediska, uvedl Morawiecki a zdůraznil také důležitost dosažení dohod o kontrole rozpočtových prostředků. Polský premiér také uvedl, že sever Evropy s jihem projednával vyčlenění co nejnižší částky dotací a my jsme chtěli, aby byla co největší, dodal premiér a řekl, že Visegrádská skupina byla uprostřed v roli jakéhosi prostředníka. Integrace migrantů selhala, němečtí činitelé reagují na řeš s policií ve Frankfurtu. Po střetech s policií ve Frankfurtu se rozběhla debata o příčinách podobných událostí. Někteří němečtí politici a činitelé hovoří o selhání snah o integraci migrantů do německé společnosti. Ostré kritice ze strany většinové společnosti byly podrobeni v uvozovkách muži s migračním pozadím, kteří podle slov v policie byli strůjci nepořádku na náměstí ve Frankfurtu nad Mohanem. Tato kritika zazněla téměř ze všech stran. Alternativa pro Německo spolu s dalšími poukázali na to, že nepořádky jsou výsledkem chybné migrační politiky spolkové vlády. Stefan Miller z CSU napsal na Twitteru, že si na podobné chování migrantů nehodlá zvykat. Ke zpracování nyní patří jasné pojmenování příčin, selhávající integrace a snaha o zahlazování špatných událostí ze strany levicových elit. To musíme změnit, napsal na svých sociálních sítích. Hesenský politik s tureckými kořeny Ismail Tipi z CDU požaduje, aby násilníci byli okamžitě deportováni z Německa. Směrem k pachatelům s migračním pozadím říkám, kdo jako ve Frankfurtu nebo ve Stuttgartu hází flašky na policisty, ten si plete právo na to být hostem a musí naši zemi okamžitě opustit. Proto požaduji systematický odvoz všech nepřátel demokracie a policie. Vážení přátelé, tématu jednání o fondu obnovy Evropské unie jsme se věnovali. Nyní se podíváme na politický kolotoč doktora Ivana Davida a jeho komentář právě o této problematice. Komentář má název Vítězové a poražení čtyřdenního jednání o fondu obnovy Evropské unie. Zřízení fondu obnovy Evropské unie navrhl během karantény COVID-19 italský premiér Giuseppe Conte. Prezidenti a premiéři členských států EU nad ránem schválili jeho vznik i plán, aby si EU formou prodeje dluhopisů půjčila 750 miliard eur od bank, investičních a penzijních fondů. Pro Itálii však jde o Pyrrhovo vítězství. Conte původně navrhoval, aby si EU půjčila 1 000 miliard a rozdala je formou dotací zemím, jejichž ekonomiky poškodily důsledky pandemie. Evropská rada však rozhodla, že mezi všechny státy EU, tedy i ty, kde až zase tolik lidí na COVID nezemřelo, bude na dotacích rozděleno pouze 312 miliard eur. Postižené země však peníze nebudou moci použít na to, co nutně potřebují k obnově hospodářství nebo na sanace státních rozpočtů, které utrpěly výpadky daňových příjmů kvůli pandemii a karanténě. Tyto dotační peníze budou moci státy použít pouze na projekty, tak jak je to
obvykle u dotací z rozpočtu EU. Každá země bude muset vypracovat národní plán obnovy, v němž popíše, za co by chtěla peníze utratit. Tento dokument bude muset být schválen Radou ministrů financí, ECOFIN. Holandskému premiéru Marku Rutemu se sice nepodařilo vybojovat pro jeho zemi právo veta při schvalování národních plánů obnovy. V závěrech Evropské rady je uvedeno, že ECOFIN o plánech i jednotlivých projektech bude hlasovat kvalifikovanou většinou. Ve skutečnosti je Mark Rutte spolu s německou kancléřkou Angelou Merkelovou skutečným vítězem čtyřdenního summitu. Německo spolu s Holandskem a dalšími zeměmi, označovanými jako v uvozovkách šetrné, tedy Rakouskem, Švédskem, Dánskem a Finskem, mají dost hlasů, aby zablokovali plán kterékoliv země. V závěrečném dokumentu ze summitu je výslovně stanoveno, že státy, které utrpěly škody v důsledku pandemie COVID-19, musí spolu se žádostí o peníze z fondu obnovy předložit plán ekonomických reforem. Schválení plánu ECOFINem je podmínkou čerpání peněz z fondu, a to nejen v případě půjček, ale i dotací. Z balíku peněz, který EU získá prodejem dluhopisů, má jít na dotace pouze 390 miliard eur, zbytek, tedy 360 miliard, je určen na půjčky, které ale členské státy a podniky budou muset vrátit. Původní Conteho záměr, aby EU pomohla postiženým zemím, aniž by se státy musely zadlužit, se tedy nepodařilo naplnit. Jak asi bude v Radě ministrů financí vypadat jednání o dotacích a půjčkách pro Itálii a Španělsko, si můžeme snadno představit na tom, čemu bylo při v uvozovkách pomoci Evropské unie v dluhové krizi 2008 vystaveno Řecko. Po pomoci EU je Řecko ještě zadluženější. Jeho ekonomika se kvůli škrtům propadla téměř o polovinu, nezaměstnanost vzrostla na 25% a řecký stát byl při privatizaci řízené Evropskou komisí okraden o všechny ziskové firmy jako letiště a přístavy, které pod cenou koupily německé firmy. Obávám se, že německý ministr financí Olaf Scholz bude podmiňovat schválení dotací a půjček Itálii tím, že italská vláda prodá státní podíly ve velkých průmyslových firmách jejich německým konkurentům. Ferrari je dnes největším konkurentem německého Porsche na trhu rychlých aut, stejně jako je Alfa Romeo předním konkurentem německému podniku Audi. Jejich slavná historie může být rychle ukončena poté, kdyby italská vláda byla nucena prodat státní podíl v koncernu Fiat, například německému holdingu Volkswagen. Italský národní letecký dopravce Alitalia, který je členem stejné aliance SkyTeam jako ČSA, může být velmi rychle rozchvácen na součástky německým konkurentem Lufthansou. Italská vláda může být nátlakem v ECOFINu donucena jej prodat podobně pod cenou, jako byly prodány ČSA za cenu jediného leteckého motoru. Půjčky za podmínek, které stanoví ECOFIN, hrozí být zkratkou na cestě, jimiž se slavné italské a francouzské oděvní firmy, které mnoho desetiletí nastavovaly světové módní trendy, stanou jen dceřinými firmami německého oděvního holdingu Hugo Boss. Mohou také znamenat konec práce pro italské a francouzské návrháře a švadleny. Německý koncern, který kdysi začínal jako továrna na uniformy SS, si totiž může ponechat jen módní značky, tedy loga, a výrobu přesunout do Číny. Z České republiky udělal v tomto jednání premiér Andrej Babiš druhého největšího lůzra. Naše příspěvky do rozpočtu EU v letech 2021 až 2027 vzrostou minimálně o 40% ze současného odvodu ve výši 1% hrubého národního důchodu. Budeme ze státního rozpočtu posílat do Bruselu 1,4% HND.
Evropská rada zároveň rozhodla o drastických škrtech ve strukturálních fondech a ve společné zemědělské politice. Česká republika tedy v příštích 7 letech bude mnohem více do rozpočtu EU platit, než z něj dostane zpět ve formě dotací. Češi se čtvrtinovými platy ve srovnání s Německem se stanou čistými plátci do rozpočtu Evropské unie. Premiér Andrej Babiš na summit odjížděl s tím, že podle rozhodnutí většiny sněmovny, tedy ANO plus ČSSD plus KSČM, nemá dělat potíže. Nepožadoval téměř nic, jen možnost, aby si vláda ČR mohla sama zvolit, na co půjdou peníze přidělené nám z jednotlivých fondů. Dostal však ještě méně. Vláda může přesunout na jiný účel pouze 25% přídělu z Evropského sociálního fondu. U ostatních fondů musí utrácet za to, co určí Brusel. Třetinu peněz, které nám Brusel pošle, budeme muset utratit za nesmyslné projekty zeleného údělu, tedy na dobíječky elektromobilů nebo na budování fotovoltaických a větrných elektráren. Na své si z 20% podílu, který je vyhrazen na projekty digitalizace, přijde německý telekomunikační gigant T-Mobile nebo firma O2 nejbohatšího českého miliardáře Petra Kellnera. Za peníze z EU u nás postaví mobilní sítě 5G. Uživatelé mobilních telefonů je později zaplatí formou digitální daně, která má být podle nočního rozhodnutí premiéru placena rovnou do pokladny EU. Druhým největším vítězem jsou Polsko a Maďarsko, jejichž premiéři si dokázali vyvzdorovat, že odebírání dotací z důvodu nedodržování principů právního státu bude možné pouze na základě jednomyslného souhlasu rady. Evropská komise navrhovala, aby stát mohl být za porušování v uvozovkách evropských hodnot potrestán odebráním dotací rozhodnutím kvalifikované většiny zemí. Závěrečný akt ze summitu sice poprvé stanoví podmínku pro čerpání dotací v dodržování evropských hodnot, které ale nejsou žádným právním předpisem závazně definovány. Současně však odkazuje na článek 2 smlouvy o EU a o fungování EU, který ukládá možnost sankcionovat stát na základě jednomyslné dohody v radě. Žalovaný nehlasuje, ale stačí mu jediný spojenec, který vetuje potrestání. Takto Poláci kryjí záda Maďarsku a Maďaři Polsku, dokud budou v obou zemích vládnout premiéři ze stran, které jsou vůči Bruselu vzpurné, mají jistotu, že jim nikdo nic nesebere. Výstižně to popsal maďarský premiér Viktor Orbán na společné tiskové konferenci s Mateušem Morawieckým. Úspěch vyjednávání ukazuje, že pokud budeme spolupracovat, žádný soupeř nad námi nemůže vyhrát, řekl Orbán maďarskému deníku Origo.hu. Premiéři Polska a Maďarska si před odjezdem na summit nechali od svých parlamentů zakázat hlasovat pro něco, co by jejich země připravilo o peníze. Návrh tohoto zákazu samozřejmě předložili a odhlasovali jejich poslanci. Viktor Orbán a Mateusz Morawiecki se vrací domů jako vítězové. Tak dlouho dělali potíže a do poslední chvíle hrozili vetem, až jim ostatní ustoupili nejen v možnosti je sankcionovat. Poláci a Maďaři získali také rekordní balíky peněz. Podle polského deníku Rzecz Pospolita může Polsko z fondu obnovy čerpat přes 67 miliard eur. Česká republika, která má ve srovnání s Polskem čtvrtinu obyvatel, však z fondu obnovy může získat pouze 8,7 miliardy eur na dotacích. Půjčit by si Česká republika mohla pouze 2,5 miliardy. Potížisté Poláci tedy získali o polovinu více peněz než Češi, jejichž premiér jel do Bruselu
v uvozovkách nedělat problémy. Vítězem je i rakouský kancléř Sebastian Kurz, který byl po celé 4 dny jednání spolu s holandským Markem Rutem považován za největšího potížistu právě skončeného summitu. Kurz pro Rakousko vybojoval přepočtu na obyvatele největší slevu na odvodech do bruselské pokladny. Rakušané, jejichž platy jsou trojnásobné ve srovnání s českými, dostali slevu na odvodech ve výši 565 milionů eur. Největší slevu v absolutním vyjádření získalo Německo, které právě Evropské radě předsedá. Na odvodech do pokladny EU ušetří 3,6 miliardy eur. Holandský potížista Rutte hrozbami veta získal slevy ve výši 1,9 miliardy eur. Švédové, kteří jsou součástí šetrného bloku, si mohou nechat rovnou miliardu eur a Dánové 322 milionů eur. Česká republika, která se rovněž stane čistým plácem, jakoby patřila mezi nejbohatší země Evropské unie, žádnou slevu na odvodech nedostane. Na obrázcích, které můžete vidět na příspěvku doktora Ivana Davida, můžete vidět skutečné vítěze tohoto summitu. Německou kancléřku Angelu Merkelovou, holandského premiéra Marka Rutteho s rakouským kancléřem Sebastianem Kurzem a duo unijních vyvrhelů maďarského premiéra Viktora Orbána a předsedu polské vlády Matouše Moravěckého. My všichni ostatní zaplatíme jejich hostinu formou nových ekologických daní, které zdraží všechno zboží v obchodech. Tolik celý příspěvek od doktora Ivana Davida a zároveň i poslední informace z bleskových zpráv ze studia Kladno. Odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne a brzy naslyšenou.